Ahoj všichni. Ty vole, je něco špatně. Sakra. No prostě vítám vás tady u mě v pokoji. Klasika, prostě to už tady dlouho nebylo a dlouho asi zase nebude, nevím, uvidím. Teďko mi tamhle pípá telefon, prostě mě to musí vždycky vyrušit. Nicméně, vzal jsem si sebou tady mojeho novýho kámoše. Já nevím, tak se představ prostě, no. To jako, sedni si tady a dávaj pozor. No takže prostě tady to bude video, takže tady to zase bude takový kutilský video. No, minule jsme si teda skládali tady tu stavebnici. Bylo to takový rychlý, každopádně to bylo fajn, hodně se vám to líbilo, tak jsem si řekl, že my jsme si mohli složit něco novýho. Jelikož vás baví videa o autě, neboli Pimp My Ride série, tak jsem jako přišel na to, že dělají takovýhle modely skládací, lepící. Takže jsem si řekl, že bychom si to mohli složit, protože přece jenom je venku zima. A už jako to není na to pracování na autě, protože ta garáž není jakoby vytápěná, takže si říct, že bychom mohli udělat nějakou takovouhle sérii. Ten model není to úplně nic jednoduchého, musíte mít trošičku pevnou ruku, já jsem to dělal vůbec poprvé jako nějaký lepený modely, takže když by to nebylo jako nějak extra, jo, taky jsem přišel, že jsem tam dělal plno věcí blbě, že by se to mělo dělat naopak, jako, takže se na mě nezlobte, kdo jsou jako ostřílenější modeláři nebo tohleto, znáš to. A hnedka potom, co jsem si koupil ten model, tak mi vlastně docvaklo, že já nemám na čem vlastně lepit a barvit ty jako model, takže jsem si musel vyrobit nějaký stoleček, jako abys to tady nezasvinil, protože tady mám bílej stůl. Takže vás zase vemu zpátky do dnů, kdy jsem to vyráběl, takže to je takový flashback jako, takže jdeme na to. Když jsem si koupil ten model, tak to nemám na čem dělat, protože já tady mám jen tady ten stůl, nic jiného tady není, je lehátko na paření, ale nemám to na čem dělat, takže budu muset nějak vymyslet, na čem to budu řezat a tohle to lepit to, protože tady to prostě zadělený mít nechci novou tu, že jo. To nějak musím vykoumat, takže mě napadlo si vytvořit nějaký takový stůl. Jdeme na to. Takže nějaký jako pracovní stoleček jako máme, co si o tom myslíš, hele? No to jsem si mohl myslet, že jo, jako, no, tak to je prostě klasika. No a teďko jako nevím, no. Tak se asi jen pustit do toho skládání, ne?
Takže já si myslím, že se jako model vybere, že to vypadá docela dobře na první. Já nevím. No tak chceš taky, nebo... Já nevím, ty vole. No prostě, jestli se vám video líbilo, no dejte like, zazdílejte ho. Budu se na vás těšit u dalšího videa, možná třeba i skládacího, takže mějte se hezky a čau. Možná tak tím teplem by se mohli zkroutit a to okno by tam už nemuselo sedět, takže i z toho důvodu volím tady tu metodu, možná je to trošku prasácký, nevím, uvidím, ale ukazoval mi týpek, co má na autě, taky měl tam díru prostě, takhle v tom, jakoby jak je podběh, tak v tom lemu. A člověk by to nepoznal vůbec. A to auto nehnije už nic, prostě obrousí to úplně až na kov. Myslím si, že by to mohlo eventuálně...